Láska nebeská, Půlnoční nebo Holubí dům. To jsou názvy jen některých z 10 vybraných největších hitů české pop music uplynulých 100 let. Právě tyto hity české historie zazněly na Staroměstském náměstí v rámci oslav republiky. Stává dolímek starý dům, ptáků houf zalékal i provů. Měl si brát holubí křídel šum. Šestou nejúspěšnější skladbou jsou Holky z naší školky. Ty zhudebnil Karel Wagner. Holky z naší školky se nám vymkly z rukou. Prodalo se to 1 350 000, co jsme samozřejmě nikdo nečekali. To je písnička, která mě napadla na tenise. Poznamenal jsem si na papír ten motiv, který se mi vloudil do hlavy. A odnesl jsem to Pavlovi Žákovi a řekl jsem mu, aby tam dal dívčí jména, myslel jsem tak 3-4 a on jich tam dal 23. Bronzové místo získala píseň z roku 1927, Škoda lásky. Druhou nejoblíbenější českou písničkou je Ta naše písnička česká. Tu zaspívala několikanásobná česká slavice Lucie Bílá. Ta naše písnička česká. Hitem století byla zvolena Modlitba pro Martu. Kromě hitu století byla vyhlášena i hvězda století. Tou se stal Karel Gott. Přátelé, já se poklubím. Děkuji vám všem. Večer nabitý hvězdnými hity a interprety zakončil dětský pěvecký sbor Českého rozhlasu. Ten zaspíval československou hymnu. Lukáš Kubát, Televize Praha.